Takže čahoj, mé jméno je Charlie Nejakovský a já vás vítám u vlogu. Dneska se koukneme na to, jak jsem se stěhoval a kde jsme všude natáčeli a tak dále. Teďka tam myslím, že se nám bude střídat pár kvalit videa, tak doufám, že to vydržíte a doufám, že si video užijete. A doufám, že už se těšíte na další super videa, který spolu připravíme a který uděláme. OK, to je z mým strany všechno a minulej Charlie vám všechno vysvětlí. Zatím čest! Tak jo lidi, tak tady jsme natáčeli naše let's play. Jeden rok, pak se ještě prvkouknu nahoru. Tady mám nějaký odpadky samozřejmě. Že tady jsme pracovali na všech super videích, dělali jsme streamy a tak dále. Tady jsem býval, dneska už tady není nic, už jsem skoro odstěhovaný. No, lidi, už ani nevíte, jak se těším, až zase budu něco natáčet a v novém. To tady hnedka taky bude. Teď musím spát tady na tom. To je fakt šílený, tyhle. Takže taky uvidíte můj starý byt, jak vypadal. A pak uvidíte nový byt. Je to fakt šílený. Už jenom pár dní, dneska máme pondělí, 22. jestli se nepletu. A ve středu už se stěhuju do novýho. Takže jen dva dny. Už stěhuju 5 dní v kuse, lidi. 5 dní. Na hovno. Uvidíte, jak jsem z toho zničený. Strašný. Fakt strašný, lidi. A těším se do novýho a myslím si, že to bude super. Když vy zůstanete se mnou a bude to fajn. Tak jo, za chvilku se uvidíme z novýho. Čus! Občas chtěl bych hned začít měnit svět. Vzít do sebe místo na pivo, dělat z planety lepší místo pro život. A pak si řeknu čertovem, vždyť on je zítra taky den. Na jedno se stavím, aspoň se mentálně připravím. A pak si řeknu čertovem, vždyť on je zítra taky den. Na jedno se stavím, aspoň se mentálně připravím. Kibošu! Půl pátý ráno se vracím z jednoho domu. Před očima rozmazáno a hlavou se mi honí všechno to, co mám dneska dokázat. Odry! Však ono to do zítra počká. Bernino! Černá můra. Občas chtěl bych hned začít měnit svět. Saro! Ojpí! Saro! Saruško! No, Saro, se vidíme naposled, no. A potřebuji tě natočit, abych měl větší zlínutí, no. Řekni, já nejsem žádná z množírny, já mám papery. Saro, já mám papery, viď, řekni, no jo, tak to jsou moje kočičky. Tak jo lidi, máme tady jeden takovej den už, který je pro mě celkem zásadní, dodělávám věci, takže za chvilku už budeme bydlet, my všichni samozřejmě. Protože už postavím kompa, jo, teď je tma, nejsem vidět, super. Postavím kompa a už to bude všechno OK. Tak, to by bylo takhle. Nacházíme se už v mém novém boky, kde je zatím ozvěna, protože je tady strašně málo věcí. Takže si tohle koukneme a pak vám ukážu, bude střih a uvidíte, jak už to tady je hotový. Dneska jsem začal, takže uvidíte sami.
Tak jo, tady mám rám postele, který teďka stavím, vole, je to Jinak Dement, vole, tam nějaký skříně, co tady byly. Tohle tady bylo i klavír. A tady budeme mít náš počítačový koutek, ve kterém budu natáčet pro vás super videa, jako vždycky streamovat a tak dále. Tady máme telku, PlayStation 2, ještě přibude PlayStation 3, snad i 4. A to nejlepší nakonec, Audi, pojď sem, pojď. Mám novýho mazlíčka, ve mně jsou 4 kočky za tohle super pejska, viď? No, řekni Audi. A jak je poslušný, Audi, sedni. Audi, sedni, sedni. No, tak je hodnej, no. On ví, že ho točím, tak schválně dělá takovýhle píčoviny, viď? No jo. Má papíry, no. Na hlavu. Tak jo, lidi. Uvidíme se zatím. A snad se vám to tady bude líbit, jak to mám vymyšlení. Tak zatím. Wow, a jsme zpátky, lidi. Už se nacházíme do dělaném pokoji. Je tady pár nedostatků, ale to mi za tolik nevadí. Takže vám to tady všechno ukážu, jak to je. Tak jo, lidi. Tady, jak jsem říkal, budeme točit, už mám všechno zapojen. Akorát mě zlobí maličko grafika, takže dneska budeme řešit. Tady mám televizi, PlayStation 2, trojka čeká vedle. Tady mám krásný dveře. Tady mám klavír, klávesy, nějaký bordel. Tady mám knížky, všechny moje knížky, které jsem si koupil kdy za život, anebo dostal. Tady mám nějaký česáky, seriály a filmy. Mám tady i Naruto. Češtině, ty vás, že ty jsou největší sračka. Tady mám hry na pajko, dvojku, na trojku mám vedle samozřejmě. Tady mám všechny skorečka. Hezky podle čísel. Takový mrdě to mám. A hry to samý. Akorát mi tam možná nějaký číslo chybí a myslím si, že by to nemělo. Tady mám zbytek her a tady mám takový hry, co jsem hrával dřív, anebo který jsem si právě koupil, jako je třeba Life is Strange, lidi. Tak jo, tady je moje krásná luxusní postel, je to dvojlůžko, takže místa pro dva. A chrápu tam sám, no jo, no. Tady máme houpací křesílko, můj sbírku nožů. Tady je Rambo kudla, tohle jsem dostal od dědy, to je taková pěkná, to vám můžu ukázat. Pust. Pust. Ty vole, do toho se dostat. Takováhle, já vím, asi vás to nezajímá, ale já jsem z toho fakt nadšený. Krásná záležitost. Tady mám svýho motýlka, kterým se bráním ve městě. Tady mám mačetu, nějaký ty šampony, spray a tak dále. A to nejlepší nakonec, tam mám svůj baseballku podepsanou od Harley Quinnový. OK, takhle to vypadá hej u nás. Nic moc, no tady neuvidíte. Tak jo, jdeme se podívat vedle za můj spolubydlící. A načapáme ji, když zrovna uklízí. Suzy, usměv se do kamery. No. Dělám house tour. Ne, tak nemůžeš počkat, že vypadá normálně. Ty no. Vypadáš normálně. Oni ti pak lidi pochválej, takže pište do komentářů. Já jsem nemocná. Ani keca. Audi. No poté. No, přímo do kamery. Tak teď tě zachytám přirozeně, Víše. Bejvánk. Je Suzin pokoj, ale tam nesmíme. Co to bude uklizeno. Řekneš něco na kameru. Co právě děláš, pověz. Hledám termostat od ledničky a v tedy příležitosti uklízím všeho skříň. Chceš ještě něco zkázat divákům? Jaký je to se mnou bydlet? Dneska poprvé umyl nádobí, už je tady týden. Dělám pokroky. Sá to vysadu. No jo.
Tak jo lidi, to je můj pokoj, doufám, že se vám líbil i náš byt. Já jsem strašně šťastný, už chodím do práce, takže teďka bude asi méně času a uvidíme. A doufám, že už tohleto vydám brzo, tohleto video, nějak to sestříháme, dáme tam nějaký dobrý song a budu se na vás těšit až s provozním grafiku. Tak jo, to je z mý strany všechno a zase u dalšího videa. Čau!